Zdravím všechny faninky a fanoušky olympijského sportování z Chesspointu, z Českého domu v Londýně. A dnes můžu mluvit o doslova zlatém večeru, protože po mé levici sedí Mirka Knapková. Dobrý večer. Dobrý večer. Velká gratulace ke zlaté medaili. Děkuju. A já jsem dneska psal na Twitter, že kdybych měl klobouk, tak ho před vámi budu smekat hodinu a půl v kuse. A kdybych ho měl, tak to tady provedu. My máme takový pěkný seriál spolu. Začali jsme rozhovorem v Aténách, potom v Pekingu. No a teď je to rozhovor zlatý. Tak jak vyspěla závodnice Mirka Knapková od Aten? Tak já si myslím, že mám daleko víc zkušeností, že za těch kolik 8 let. To člověk jako těch závodů absolvoval hodně a nazbíral ty zkušenosti. Byly to úspěchy, byly to i neúspěchy. A myslím si, že za ty roky jsem se myslím hodně vyspěla a no a dospěla jsem ke zlatu. Dospěla jsem ke zlatu. No pravda je, že zprávy, které šly třeba po prvních trénincích a hlavně po první rozjížďce, tak byly velmi až děsivé, protože se čekalo, že asi ani vůbec nepojedete. Je pravda, že jsme to zvažovali, protože vlastně před čtvrtfinálem jsem se byla rozjet na kanále a bylo to velmi bolestivé, nemohla jsem ani pořádně udělat tempo, takže jsme s trenérem zvažovali, že odstoupím od závodu. Ale nakonec po poradě jsme řekli, že to zkusím, protože že na to nic nedám a v podstatě spoustu lidí, co jsem třeba to konzultovala, tak mi říkala, že jsem velká bojovnice a že by mě to určitě pak mrzelo, kdybych zůstala na břehu a koukala na, vlastně na své soupeřky, jak závodí. No tím spíš teď. Tím spíš teď, ano, přesně tak. Problém asi zranění mezižebraních svalů je v tom, že ono se to nedá nějak fixovat, nedá se to stáhnout. No jo, mám to zatejpovaný, jo. Ale jako není to nic příjemného. Ale v podstatě já to nějak jako nechci nějak o tom mluvit dál, protože vím, že žádná z mých soupeřek určitě nebyla na 100%. Každá máme nějakou svoji bolístku, někdo může být nachlazený, někdo může mít nějaké zranění, někdo, já nevím, může mít něco a v podstatě jde o to se s tím porovat a v těch daných podmínkách předvést co nejlepší výkon. Já bych vás ještě poprosil, kdybyste byla tak hodná a tadyhle bílým fixem na černou zajce kamkoliv podepsala. Kamkoliv. A je fakt, že vy patříte nahoru. Tak jo. Tak jo. Děkuju pěkně. Ještě jednou gratuluju ke zlaté medaili, přeju hodně dalších úspěchů. My se nakonec uvidíme za 4 roky v Riu, protože náš seriál ještě zdaleka nekončí. Děkuji za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Vám děkujeme za pozornost a těšíme se na příští shledání Chesspointu.